Jak nakupovat na našem e-shopu? Produkty, které chcete zakoupit, je třeba nejdříve vložit do košíku. Stačí otevřít detail konkrétní položky a kliknout na tlačítko Přidat do košíku. Úspěšné přidání zboží do košíku vám potvrdí vyskakovací okno v levém dolním rohu a také ikona vpravo nahoře. Pokud máte zájem koupit více produktů, stačí tento postup zopakovat u každého z nich. Jakmile máte veškeré zboží, které chcete zakoupit, přidané do košíku, můžeme přejít na vytvoření objednávky. V pravém horním rohu klikneme na tlačítko Pokračovat do košíku. V prvním kroku zkontrolujeme, že zde máme správně uvedené všechny produkty, které chceme zakoupit. Pokud je vše v pořádku, klikneme na tlačítko Pokračovat. Vybereme zemi doručení, způsob dopravy a platby a klikneme na tlačítko Pokračovat. V případě, že máte zákaznický účet, můžete se přihlásit a vložení osobních údajů bude rychlejší. Pokud zákaznický účet nemáte, není třeba se registrovat, a jen vyplníte své kontaktní a doručovací údaje. Zadané údaje si pečlivě zkontrolujte. Volitelně můžete zvolit odběr novinek přes newsletter a nebo si zaregistrovat zákaznický účet. Nyní klikneme na tlačítko Odeslat objednávku. Zobrazí se vám pokyny k platbě. Pokud byste omylem stránku zavřeli, platební pokyny naleznete také ve své e-mailové schránce v potvrzení objednávky. Jakmile částka dorazí na náš účet, odesíláme bezpečně vaši zásilku na zadanou adresu. O stavu vaší objednávky vás budeme průběžně informovat na e-mail.